vás moc vítám u dnešního nového videa a dnešní video bude teda vlogmas hashtag 2. A já jsem si teda teďka umývala hlavu a my asi za hoďku pojedem s mamkou odevzdat přihlášky na mojí střední. Já se teda teďka tady ještě učím, protože teďka za chvíli budu psát test z němčiny. Takže se tady ještě učím. Udělala jsem si tady čajík. Já jsem nikdy nepila čaje. Nebyla jsem nikdy úplně příznivcem čajů. Každopádně teďka vzhledem k té distanční výuce jsem celkem ty čaje začala pít a začaly mi chutnat. Jenže dneska mi někdo vypotřeboval mi můj super čaj, který jsem měla strašně ráda, je to pomerančový čaj, ten mi úplně vyhovoval. Jenže tam byl nějaký ananasovo-citronový, tak jsem se ho dala jako nic moc. Takže dneska půjdem i nakoupit, já si koupím můj čajík. Já se jdu to teda naučit, půjdu si vyfoukat hlavu, půjdu stříhat nějaký video. Ano, tak teďka už je to úplně úžasný. Půjdu stříhat nějaké video a pak se vám ozvu. Jinak mi dolů do komentářů určitě napište, na jakou jdete střední, nebo na jaké jste střední, na jakou chcete střední. Třeba moje kamarádka už od 6. třídy věděla, že chce být veterinářka, měla to rozhodnutý, což je super. Já třeba jsem se strašně dlouho rozhodovala, už jsem začala s rozhodováním v 8. třídě, protože jsem věděla, že nebudu vědět. Každopádně nepomohlo to. Naštěstí teďka už je na čase, abych věděla, takže už tak jako vím, kam asi chci. A schválně mi dolů do komentářů, napište teda, kde jste vy, nebo kam chcete vy na školu, protože mě to celkem zajímá. Takže tak, úplně rozčepířený vlasy, jdu si teda vyfoukat. Jo, tohle je ten pomerančový. Tak, přišel nám balíček ze Sephory a teď nám přišlo i jídlo, obídek. Hoho, tak, ukaž, mami. Už se na to těším strašně moc. Tak to rozbal. No, to jsi přesně ty? Jo, vy to. Luky si tvoří sebe. Přibliž to na obličej. O, hezko děj. Ježišmarja, brak komár. Přibliž to na obličej. Já jsem to zapomněl. Jak se to roztahuje, to břicho? O, takhle. Kde jsou typy? A typy tam nejdou vidět. To je prostě strašně blbý světlo na té kameře. A takhle si tvoří. Já potřebuji roztahovat. Luky sám sebe. O, ne. No, takže my vám dáme, nebo já vám dám vidět, až to bude, až dílo bude hotové, jo? Yes, man. Tak jo. Takže takhle vypadá výsledný Luky. Udělal se sám, takže má přesně i tady ty věci, takže já vám ho ukážu takhle i zblízka, jak vypadá, jo? Tady kalhoty, roztržený a bílý boty, takže si takhle zapamatujte. A teď vám ukážu, jak vypadá v realitě. Washa. Takže, vidíte, je úplně přesný. I tady to nejde vidět, musíš skrčit nohy. Je úplně přesný. No, postav se. Prostě to vypadá úplně přesně. Úplně přesně. Nice. Dejte mi vědět, kdo si pamatuje minulý vlog. Já jdu zase fotit. A podívejte na mě. A vypadám hrozně hezky. Takže, on se tady furt fotí. A my tady s Lukym čekáme, chudáci, už je mi zima. On má slabou bundu. Pohni!
Takže, probíráme fotky. Au, to jsem nechtěla. Probíráme fotky. Dneška, ježiš, tady jsem nesatíkla. Třeba to zaostřit, to máš profesi. Už to je zaostřený, dobrý? Tahle je dobrá. Yes, sir. Yes, sir. Abych vám teda ukázala, koupila jsem si tady tu hvězdu, je taková vlastně zajímavá v tom, že tady má takové skvrny, žluté, a je moc pěkná prostě vánoční hvězda. Dívala jsem se, že Luky kytku vánoční hvězda vůbec neznal. Schválně mi do komentářů napište, jestli na Vánoce taky vždycky kupujete tady tu vánoční hvězdu, nebo jste do téhle doby vůbec nevěděli, že nějaká takováhle kytka existuje. Pak tu mám teda ružičku od Lukyho, je tady s dopisem, tak jsem to tady hezky tak jako hodí. A zpátky k vánoční výzdobě. Pak tu mám teda tady tu svíčku vánoční, kterou jsem ještě nepálila, ale voní strašně krásně. A tady tuhle hvězdu, která původně měla být jakoby takhle. A tady měla být nějaká svíčka, ale mně se to víc líbí tady takhle. A ještě to mám cenovku, tak jsem líná si udělat, tak si tam dám tu svíčku, no. Tak já to pak udělám z cenovku, ale takhle to mám hezky. Nad tím mám další svíčku. A ještě si to tady trošku budu zdobit vánočně, protože ještě přesně vím, jakože tady chci takovýho vánočního menu a tak. Takže si počkejte do dalších vlogmasů a vyzdobíme úplně celý pokoj. Jinak jsem vám zapomněla ukázat náš vánoční věnec, takže vám teďka hodím nějaké záběry, když jsme ho s mamkou vytvářeli. Takže my jdeme teda teďka dělat adventní věnec. Pokud jste sledovali minulý vlogmas, ten úplně první, tak jsme kupovali nějaké věci na ten věnec, například tady ty svíčky, tady nějaké ozdobičky. Takže pokud jste neviděli, tak si na něho určitě můžete mrknout. My jsme teda z minulého roku, nebo už to máme strašně dlouho, máme teda nazbírané šišky, které jsou takhle pozlacené, a koupili jsme ještě takovýhle spray, který by ty šišky, jako by ty šišky by měly vypadat jak od sněhu. Mamka to tady trošku s tím sprayem třená, takže to zkusíme teďka nasprayovat tady tímhle sprayem, aby byly tak jako i, jakože vypadalo, že jich na nich sníh. A pak to zkusíme nějak zkombinovat se všema těma ozdobama, co tady máme připravené. Tak uvidíme, co z toho vyjde, co z toho vznikne. Aha. Jo. Jo, to je pěkný. Tak, právě přemýšlíme, jak dáme ty svíčky, jestli takhle, nebo jak to uděláme. Tak, no takhle asi ne. Uvidíme. Buď takhle, se mi to líbí asi nejvíc takhle. Co ty, mami? Já bych to dala ty dvě. Takhle? Vyšší. Jsi to dala? Když takhle, to možná jo, necháme to takto. Tak to se mi to líbí. Teď to jdem rozdělat. Jestli to půjde rozdělat. Jak velký knop. Ne, už, konečně. Tento rok jsme si říkali, nebo mamka si řekla, že budeme mít stromeček tak do bílo, stříbrno, růžové. Takže jsme k tomu nakoupili i právě tady ty dekorace. Nekoupila si ještě nějaké růžové ty? Mám ty kytky. Nebo to jsi nekupovala? Aha, tak takový hezký baničky. A pak nějaký umělý lístky a tak. Takže ať to máme jako sladěný ten adventní věneček s, nebo věneček, no tak dá se to říkat adventní věneček. Tak ať to máme sladěný, tak jsme nakoupili nějaký růžový ozdoby. Tak, základ máme. Schválně mi napište dolů do komentářů, jestli míváte normální věnec, nebo míváte takovýhle podlouhlý jak my, protože máme hodně dlouhý stůl, takže by se nám to tady úplně nehodilo.
Takže to máme takhle a jsme spokojeni, už to takhle máme dlouho. Takže ty tam jdem dát nějak ty hvězdičky, tady ozdobičky a jdem to nějak nazdobit. Takže adventní věnec už máme skoro hotový a ještě máme tady tyhle hvězdičky, tak to jsme chtěli nalepit na ty, jo, tady mi to spadlo, na ty svíčky, takže to si vezmeme asi tavnou pistoli, ještě tam nějak přilepíme nebo uvidíme, aby to zase nebylo nějak jako úplně přeplácené. A ještě tady máme tady tuhle svíčku, kde jsme dolepili taky tady různé ozdobičky, aby to jako vypadalo tak pěkně. Já si myslím, že se nám to povedlo. Takže to půjdeme ještě nějak dolepit, dodělat, uvidíme. Takže takhle to dopadlo. A tady máme tedy do třetice všeho dobrého, to už máme teda z minulého roku, takže tam jenom doplníme jinou svíčku a vypadá to moc pěkně. Takže jsme u konce dnešního videa, já moc doufám, že se vám video líbilo. Uvidíme se zase u dalšího vlogmasu. Pokud se vám video líbilo, tak určitě můžete dát like, nebo můžete zanechat nějaký komentář, já všechny komentáře čtu a snažím se na komentáře odpovídat a když už neodpovím, tak to aspoň lajknu. Takže děkuji moc, že jste dokoukali až sem a uvidíme se u dalšího vlogmasu. Ahoj!